Milí posluchači, milí diváci, dovolte, abych vás pozdravil ze studia Ameropy, festivalu, který se každoročně koná v létě v Praze. Zdravím i všechny posluchače a diváky v zahraničí. Já jsem s radostí přijal pozvání na to, abych vám něco málo řekl o vývoji dechových nástrojů tady ve střední Evropě a trošku se ohledu do historie a podívali jsme se spolu na to, jak se vyvíjela hra na dechové nástroje, jaký vliv měli přední reprezentanti hry na dechové nástroje jednak na rozvoj tohoto řemesla hudebního a jaký také měli vliv na komponující skladatele té doby. Chtěl bych předeslat, že dechová hra na dechové nástroje zažívala v době 18. století v regionu střední Evropy významný rozvoj, který posunul hranice a možnosti hry na dechové nástroje o další krok vpřed a v rámci toho rozvoje znamenal i ovlivnění tvorby skladatelů a rozšíření posléze, tedy rozšíření repertoáru jednak komorní hry, posléze i symfonického repertoáru a hlavně znamenal také obohacení solového repertoáru jednotlivých dechových nástrojů. Tomuto stavu předcházel v 18. století okamžik, kdy se dechové nástroje začaly častěji objevovat na veřejnosti a kdy byly více a více používány. K tomu vedlo především jejich možnost používat je mobilně a používat je pod otevřeným nebem, dneska bychom řekli open air, a jejich použití bylo čím dál tím častější, protože se ukazovalo, že přináší aparáty dechových sdružení četné výhody proti souborům smyčcovým. Takže to mělo samozřejmě vliv na tvorbu skladatelů, kteří pro něj byl vlastně průbířským kamenem, když se někdo rozhodl, že bude studovat skladbu. Jedním z těch základních průbířských kamenů bylo skladba smyčcového kvartetu. Mluvím tedy o období klasicismu, protože před klasicismem byla struktura komponování poněkud jiná a vycházela z generálbasu, čili ovládání generálbasu a k němu odpovídající sopránové hlasy. Ale v době klasicismu se všichni skladatelé obírali takřka povinně komponováním kvartetu, smyčcových kvartetů, čili to byl pro ně ideální materiál, struktura čtyřech hlasů, solový hlas, druhý případně solový hlas, střední hlas, který obstarává viola a bas daný violončelem. A tenhle ten obor samozřejmě získal velikou oblibu a někteří skladatelé se jim prokousávali jenom přes své začátky, zatímco jiní ten smyčcový kvartet neopustili až do smrti a vytvořili desítky nebo i 100 smyčcových kvartetů za svůj život, například Josef Haydn, ale i Ludwig van Beethoven, který se věnoval samozřejmě rozsáhlé tvorbě orchestrální, nikdy neopustil tvorbu smyčcových kvartet a věnoval si jim i v pozdním svém období. Samozřejmě to též platí i o Mozartovi.
Takže vedle tvorby smyslových kvartet se nám v 18. století objevují ty dechové nástroje a s ní související veliká obliba divertiment, party, kasací, serenát a tak dále. A všechno to byly cyklické kompozice, čili tedy skladby o více větách, které se daly provozovat, jak jsem již řekl, při různých příležitostech, ale hlavně se daly provozovat venku. A ta obliba stále vzrůstala, takže mnoho feudálů, šlechtických sídel disponovalo minimálně hudebníky, kteří ovládali dechové nástroje, většinou se formovali ze služebnictva a ti hudebníci současně se měli další povinnosti na tom dvoře, k nímž patřily úplně jiné práce než povinnosti muzikantů. A k tomu se ještě dostaneme. A z té hudby pro dechové nástroje se vyformovaly časem formace, které se ustálily a které byly tak zajímavé, že se jim jako celkům věnovali i mistři Wolfgang Amadeus Mozart a Ludwig van Beethoven. Mám na mysli dechové okteto, které vzniklo postupnou krystalizací a spojením dvojic nástrojů. Dvou hobojů, dvou klarinetů, dvou lesních rohů a dvou fagotů. Vedle toho ovšem skladatelé také rádi psali pro formaci šesti nástrojů, což byla buď dvojice dvou hobojů, lesních rohů a fagotů, a nebo byly později nahrazeny ty hoboje klarinety. Musíme si uvědomit, že klarinet byl v té době ještě mladý nástroj a měl trošku jinou pozici než hoboj. Hobojistů na začátku klasicismu bylo relativně mnohem víc než těch klarinetistů. Tak, to je jenom tak pro začátek, abychom si uvědomili ty podmínky, ve kterých se tenhle ten žánr, protože vlastně to byl žánr, ve kterých se tvořil. Na rozdíl od toho obligátního komponování smyslových kvartetů přivedly do hudebního světa kompozice pro dechové nástroje úplně jiné pohnutky. Jak už jsem říkal, byly to příležitosti světského, případně i církevního charakteru, ale hlavně z té světské záležitosti to byly různé hostiny, svatby, pohřby, nejrůznější společenské ceremonie, pochody a tak dále. Zvyšovala se poptávka po hudbě všeobecně a to byl další důvod rozšiřování našich dechových nástrojů, protože musíme si uvědomit, že v době klasicismu, tedy v 18. století, neexistovaly technologie, kterými jsme dnes obklopeni. Nejenom, že nešlo šířit hudbu na dálku, aktuálně, hned, ale neexistovaly ani žádné jiné možnosti technologické, které by umožnily záznam zvuku. První záznam zvuku, myslím, že jeden z prvních interpretů, kdo byl schopen a kdo zvěšnil svůj výkon v své skladby. Jeden z prvních, myslím, byl Sergej Rachmaninov, což je teda o hodně později, když nahrával svůj klavírní koncert na voskové válečky. Ta nahrávka dodnes existuje, ale je to teprve začátek té technologie, kterou jsme, jak jsem říkal, obklopeni, ale co by za ně dali hrabě Thun, kdyby měl ty voskové válečky, a co bychom za to dali my, kdybychom mohli slyšet interprety, něco z toho, aspoň
nechat zaznamenat, abychom měli doklad o tom, jak vypadala interpretace v době klasicismu. Takže i zájem o šíření hudby byl jednou z pohnutek, které vedly k rozšiřování těch malých ansámblů, které samozřejmě nestály tolik peněz jako velké aparáty. Samozřejmě divadelní domy, velká divadla s orchestry a se solisty, to existovalo, ale to byly instituce, které fungovaly jenom v největších metropolích tehdejší Evropy. A i velké dvorní kapely to měly jenom ti nejmajetnější, císař, biskup, dvory panovníků a tak dále. Například mimo jiné také dvůr saského krále Drážďany disponoval poměrně velkou kapelou. Bližší kontakt s provozovanou hudbou byl možný ve vzdálenějších sídlech, především v rámci liturgie, církevních obřadů anebo ve škole. A nositeli toho nejzákladnějšího hudebního vzdělání byli obyčejní prostí venkovští kantoři nebo ředitelé kůru, případně obojí pohromadě, regenschory a varhaníci. Na vytváření pozitivního kulturního prostředí měli zásadní vliv šlechtické rody tehdejší rakousko-uherské monarchie a rovněž samozřejmě šlechta působící v německých zemích. Byly to rody české, například Šternberkové, Martinicové, Kounicové, a dále šlechtické rody, které přišly a trvale se v českých zemích usadily. Například Eggenbergové, Galasové, Piccolomini, Schwarzenberg, Liechtenstein a spousta dalších. V dlouhém výčtu významných šlechtických rodů působilo mnoho kulturně založených osobností s výrazným sklonem záliby k hudbě. O situaci v tehdejší Evropě a hudebním prostředí mnoha zemí Čech podal velmi zajímavé svědectví anglický historik, hudební teoretik a také skladatel Charles Burney, který narodil se roku 1726 a dostal řadu ocenění, byl členem Královské společnosti a titul doktor hudby Oxfordské univerzity, který získal v 1761. A pro nás je zajímavý ne svými kompozicemi, které nevím, jestli žijí, možná, že žijí někde v Anglii, možná, že občas někdo hraje, ale pro nás je především Charles Burney zajímavý svým výtvorem, který popsal v knize v několika cestopisech, z nichž nás zajímá ten, kde se zmiňuje o svých zážitcích z Čech. Ta kniha se v česky přeloženo jmenuje Současný stav hudby v Německu, Nizozemsku a Spojených provinciích. Těmi spojenými provinciemi mimo jiné myslí i tuto oblast, tedy Čechy. Barney vysloveně zmiňuje Čechy jako nejhudebnější zemi, kterou kdy navštívil, a já teď poprosím o malou ukázku, o citaci z té knihy, abychom si udělali obrázek o tom. Je to velmi zajímavé a působivé, protože jsou to slova napsaná někdy kolem roku 1760. Já bych to doplnila, je to přesně 1770. Výborně. Ano. No, čili je to dokument starý a pojednává o nejenom o té hudební stránce věci, ale popisuje velmi zajímavě prostředí, kde se Barney cestou přes střední Evropu pohyboval. Mě zaujala právě tato pasáž, kde Charles Burney popisuje svoji cestu přes Čechy do Drážďan a je to i datováno 16. až 18. září 1770. Čechy. Cesta touto zemí byla jednou z nejúnavnějších, jakou jsem kdy v životě podnikl.
Pokud jde o vozovku, byla celkem na německé poměry velmi dobrá. Neměl jsem však dost času a musel jsem proto cestovat ve dne i v noci, nesmírně horké a studené počasí, podle toho, zda svítilo či nesvítilo slunce. To je podobnost se současným stavem, že? K tomu všemu špatní koně a ďábelské vozy, jichž se užívá jako kočáru, unavily mi mysl a vyčerpali mou trpělivost. Drahota a nedostatek potravin všeho druhu byly po cestě strašné a polovyhladovělí lidé, kteří se uzdravili ze zhoubné horečky, jen o trochu méně nakažlivé než mor, zaviněné špatnou stravou nebo vůbec žádnou stravou, poskytovali nejžalostnější pohled, jaký jsem kdy viděl. Nesehnal jsem žádné občerstvení až do Kolína, vesnice proslulé bitvou, která tu nedaleko byla svedena při poslední válce. Holub a půl pinty mizerného kyselého vína mě tam stály 3 nebo 4 šilinky, až do Kolína jsem se živil chlebem a vodou, kromě jedné pinty mléka, které jsem dostal jen s velkými potížemi a stálo mě 14 krejcarů, což je asi 7 anglických pencí. Často jsem slýchával, že jsou Češi nejhudebnější národ v Německu, ne-li v celé Evropě. A jeden slavný německý skladatel, který je v současné době v Londýně, mě ujistil, že kdyby měli stejné výhody, jako mají například Italové, jistě by je již předstihli. Není příčin bez následků a příroda, i když při rozdílení talentu a nadání jednotlivcům bývá často stranická, není taková vůči celému národu. Podnebí mnoho přispívá ke vzniku a vytváření zvyků a mravů a jsem přesvědčen, že národy, které sídlí v teplých krajích, nalézají v hudbě větší zalíbení než ty, které žijí v chladných krajinách, snad proto, že sluchové nervy jsou tam citlivější než zde, avšak marně bych pátral po příčině, proč by mělo podnebí působit více na Čechy než na jejich sousedy. Procestoval jsem celé království české od jihu až k severu a poněvadž jsem pečlivě sledoval, jak se prostý člověk učí hudbě, shledal jsem posléze, že nejenom v každém větším městě, ale také ve všech vesničkách, kde je jen triviální škola, učí se chlapci i děvčata hudbě. V Německém Brodě, Jeníkově, Čáslavi, Českém Brodě i jinde jsem takové školy navštívil a zvláště v Čáslavi, vzdálené jednu poštovní stanici od Kolína, jsem ji poznal zblízka. Místní varhaník a kantor Johann Dusík, my ho známe jako Jan Ladislav Dusík, a první houslista farního kostela Martin Kruch, kteří jsou zároveň učiteli, uspokojili mé očekávání. Přišel jsem do školy, která byla plná dětí, chlapců i děvčat od 6 do 10 nebo 11 let. Děti četly, psali, hráli na housle, hoboje, fagoty a na jiné nástroje. Varhaník měl v pokojíku ve svém domě 4 klavichordy a na každém cvičil malý chlapec. Jeho 9letý syn byl též dobrý pianista. Doprovodil mě potom do kostelíka a zahrál mi na dobře znějících, nepříliš velkých varhanách obdivuhodnou fantazii. Rozsah varhan byl od velkého C do C3. Varhany neměly jazyčkové hlasy, měly však pedály a opravdu dobrý hlavní stroj. Improvizoval také fugu na pěkné, nové téma a mistrovský provedl. Po mém soudu to byl jeden z nejlepších varhaníků, jaké jsem během své cesty slyšel. Stěžoval si sice, že ztratil techniku, poněvadž nemůže dost cvičit a dodal, že musí vyučovat příliš mnoho začátečníků a nezbývá mu čas na studium. Jeho domek, že je plný nejen cizích, ale i vlastních dětí. Hmotný nedostatek uhasil jeho ušlechtilé nadšení, což je údělem mnohých hudebníků, jejichž duch a nadání jsou příliš dobré pro takovou otročinu, ale za takových okolností nemají ostatně jinou alternativu než vězení. Tolik citát z knihy Charlese Barneye Hudební cestopis 18. století. Děkuji moc za
pozoruhodný příspěvek, který myslím, že dokresluje to, o co se tady snažím vyjádřit, ty podmínky, z kterých vyrůstali ti slavní hudebníci, o kterých již za chvíli bude řeč. Jinými slovy, Barney vlastně, srovnáme-li ty jeho výroky s tím, jak se zmiňuje o téže situace, o pěstování hudby, jejím vyučování, úrovni hudebníků, množství hudby milovných amatérů i talentovaných dětí v ostatních zemích, tak nelze pochybovat o tom, že české země znamenaly podle této řeči pro hudební rozvoj střední Evropy nesporný význam spočívající v početné základně hudbě znalého obyvatelstva. Osudy většiny později známých nebo dokonce slavných hudebníků nesou vždy, jak brzo uslyšíme, podobné znaky celoživotní pouti od těch nejskromnějších začátků mladých, talentovaných dětí z venkovského prostředí, často prvně se setkávající s hudbou na chrámovém kůru, přes strastiplné a někdy i dobrodružné cesty, což také a za chvíli uslyšíme, za lepším uplatněním, mnohdy korunované znamenitým odborným i společenským uznáním a postavením. Prvotní inspirací všech těchto hudebníků byla vždycky snaha o vymanění se z nevolnictví, cesta za lepším živobytím a touha po svobodě. Mezi jmény skladatelů i instrumentalistů, a to i těch nejproslulejších, nikdy nenajdeme syny burgmistrů, knížat, hrabat či končelů. Všichni tito umělci vždy pocházeli z nejnižších vrstev, pro něž byl prvním hudebním učitelem venkovský regenschory, místní učitel, anebo vlastní tatínek. Pojďme se nyní podívat na osudy, alespoň některý z nich, jak to stihneme, uvidíme, slavných a znamenitých hráčů na dechové nástroje, abychom si udělali jasnější představu o tom, jak se formovala generace hudebníků, z níž vzešli velikáni hudebního klasicismu, ale též vynikající hráči na dechové nástroje, kteří svou hrou inspirovali své současníky skladatele, ovlivnili svou hrou mnohé komponisty a nebo sami dokonce jako vynikající instrumentalisté komponovali pro své nástroje. Protože jsem hoboista, nedá mi to, abych nezačal hoboisty. A začnu hned jedním rodákem nedaleko Prahy, přiševším na svět, a to byl český Jan Nepomuk Wendt, jinak Johann Nepomuk Wendt, narozený roku 1745, hoboista a houslista, který pocházel z rodiny venkovského muzikanta v panství Citoliby, je to nedaleko Loun ve Středočeském kraji. Toto panství patřilo šlechtickému rodu Pachtů z Rájova. Arnošt Karel Pachta zde založil zámeckou kapelu, v níž zaměstnával hudebníky ze svého panství a jako hobbyista a houslista zde Wendt začínal. Z Citolib ovšem Jan Nepomuk Wendt odešel za ne zcela známých okolností. Dnes víme, že nebyl sám, kdo z citolibského panství kvůli ponižující závislosti na zámku odešel. Brzy po něm ho následovali za stejně zvláštních a neobjasněných okolností dnes již téměř neznámí hudebníci, fagotisté, jakýsi Bělohoubek a Chlumecký. Wendt pravděpodobně z Citolib uprchl a po dobrodružné cestě získal místo ve Schwarzenbergské kapele v Českém Krumlově. Tato kapela, která střídavě fungovala v Českém Krumlově a ve Vídni, znamenala tím, že právě se pohybovala mezi těmito dvěma městy, pro mladého Wendta jakýsi legalizovaný vstup do hlavního města monarchie. A on jako vynikající hudebník a hoboista se pak stal členem císařské komorní hudby a tudíž už získal ochranu
od samotného císaře. Konečně v roce 1788 byl jmenován dokonce císařským dvorním hudebníkem. Vedle tohoto jedinečného společenského postavení vysoce uznávaného hudebníka a oboisty získal i nesrovnatelné materiální zabezpečení. Bývalý člen Citolipské kapely totiž ve Vídni pobíral jako komorní hoboista 400 zlatých a dále jako člen dvorního orchestru dalších 100 zlatých a vedle toho ještě dalších 250 zlatých na vypracování transkripcí a další úkoly. Právě Wenthovy přepisy známých děl tehdejší hudby jsou dodnes vysoce ceněny pro svou bezprostřední autentičnost, která byla dána jednak bezvadnou znalostí o něch děl, která přepracovával nejčastěji do podoby dechové okteta, a rovněž osobní známostí s autory. Hlavně tedy v případě Mozarta a Beethovena tyto známosti přerostly v přátelství. Je nutné poznamenat, že v době, kdy se tam Wendt pohyboval, byla Vídeň centrem evropského hudebního života a právě proto se zde Wendt na své jedinečné životní pouti mohl s těmito osobnostmi setkat. Beethoven byl například inspirován Wendtovou skladbou Tria pro dva hoboje anglický roh k napsání též skladby pro totéž obsazení. A mnohé skladby, mnohé opery, respektive Mozarta, znal Wendt z divadla přímo jako hoboista divadelního orchestru a dokonce některé ty opery Mozartovy hrál při premiéře zařízení autora v divadle u Korutanské brány ve Vídni spolu s dalším českým hoboistou Josefem Tribnze. De facto byl tedy jejich prvním interpretem a i jejich prvním posluchačem. Jako komponující hoboista dokázal Wendt Mozartovy partitury naprosto lehce a přirozeně přenést do 8 hlasů dechového okteta, aniž by tím jakkoliv narušil mnohdy spletitou a brilantní Mozartovu hudbu. Často přenášel operní árie z původních tónin do poloh bližších dechových nástrojů, tak například předehra k opeře Figarova Svatba, která je v originálu v D-dur, zazní v Wendtově úpravě v C-dur. A i další části té svity Figarovy svatby se pohybují vždy v tóninách nám příjemných a blízkých B-dur, F-dur, D-mol a podobně. Wendt byl natolik uznávaný znalcem Mozartovy hudby, že byl po Mozartově smrti dokonce požádán vdovou Konstancí, aby provedl revizi Mozartových děl a uchránilo se tak dílo Mozartovo před vydáváním možných plagiátů. Wendt po sobě zanechal pozoruhodné dílo, v němž dominují dva atributy. Znalost dechových nástrojů a znalost Mozartovy hudby. Upravil tedy pro zmíněné okteto Figarovu svatbu, operu Don Giovanni, Uno ze Serajulu, Così fan tutte a operu Kouzelná fléta. Dále upravil známé Haydnovo Adagio z symfonie s úderem kotlů. A také dokonce slavnou serenádu Malou noční hudbu. A v jeho díle defiluje zase řada skladeb pro hoboje, pro anglické rohy a tak dále. Druhým opět hoboistou, kterého bych rád zmínil, je hoboista Josef Fiala, který prošel docela podobnou životní poutí a zmiňme si aspoň krátce, jak se jeho život odvíjel a jakými dobrodružstvími si prošel. On působil ve službách hraběnky Walpurgy Netolické v Lochovicích a hrál tam už jako malé dítě. Hraběnka, protože viděla všimla si jeho talentu, poslala jej na studia do Prahy k vyhlasnému hoboistovi tehdejší doby, což byl Jan Šťastný. Po studiích se ale musel vrátit do zámecké kapely a bohužel, tedy pro něj, také do lokajské
livrejované uniformy, což byly okolnosti, s kterými si už mladý Fiala nerozuměl, zdály se mu ponižující a cizí. Fialovi se podařilo z poddanství za dramatických okolností a na druhý pokus teprve uprchnout a získat místo hobojisty na dvoře knížete Ernsta Kraft von Oettingen Wallenstein v Německu. Zde se v kapele setkal mimo jiné s českým skladatelem Josefem Reichou, což byl strýc známějšího Antonína Reichy, působícího později v Paříži jako vynikající hudební pedagog. A také se zde seznámil s Antonio Rossettim. Jeho profesionální dráha ho ale dále zavedla do kapely bavorského kurfišta Maximiliána Josefa III., kde se potkal s kým jiným, s Wolfgangem Amadem Mozartem, jenž ho společensky i profesionálně podporoval a pomáhal mu s pořádáním koncertů. Roku 1778 odešel do Salzburgu, kde se stal hubojistou kapely arcibiskupa Hieronyma von Colloredo a mimo jiné zde v Salzburgu žil ve stejném domě jako Mozart. V orchestru se účastnil premiéry Mozartovy opery Únos ze Sarajeva. Životní pouť Fialova pak pokračovala do Vídně, kde působil v kapele knížete Esterházyho a dále do Petrohradu. Následně koncertoval po různých místech Evropy, v metropolích, v Praze, Berlíně, v Bratislavě a konečně v roce 1792 se usadil v kapele knížete Josefa Maria Benedikta zu Fürstenberg v Donaueschingen. Byl vynikajícím všestranným instrumentalistou a stejně všestranným skladatelem. Během svého života totiž zastával v orchestrech různé posty. Nebyl totiž jenom první hobojistou, ale v orchestru hrál i na violu da gambu, na violončelo a dokonce se prameny zmiňují o tom, že byl prvním hornistou. Takže to jsou úplně různé kategorie muzikanta na úrovni orchestru. Na jeho skladatelskou tvorbu měl nesmírný vliv Mozart a stejně tak i Mozart zase oceňoval velmi Fialovy skladby. V jeho skladatelském odkazu zase najdeme množství skladeb týkajících se hoboje. Je to hudba instrumentálně vděčná, vychází hodně z lidové hudebnosti české, je to hudba prostých velkých dramat a jakého tísního patosu to tam vůbec nenalezneme v té hudbě. Fialová hudba je brilantní, radostná, nechci říct naivní, ale je jednoduché faktury. Snad by stálo za to zmínit koncert pro klarinet a anglický roh, ten se hraje a je to poměrně neobvyklá kombinace solových nástrojů. A dále napsal koncert pro dva hoboje, koncert pro flétnu, pro fagot, koncert pro jeden hoboj, koncert pro dva lesní rohy, pro trubku a tak dále. Možná, že bychom si mohli teď připomenout jenom krátce, protože jsem zmínil, že Fiala procestoval různé metropole, včetně Prahy. Kdybychom se ještě jednou a naposled vrátili ke knížce Charlesa Burneyho a abychom si udělali přesnější představu o té Praze třeba. Jak viděl Charles Burney Prahu? Doslova říká, toto město je velmi krásné, díváme-li se na ně z dálky. Je položeno na dvou nebo třech pahorcích a jeho středem protéká řeka Vltava. Je rozděleno do tří čtvrtí nebo okresů, které se jmenují Staré město, Nové město a Menší město. Menší město je nejmodernější a nejlépe vystavěné ze všech tří. Já bych teďka kousek poskočila v tom čtení, protože mě tady zaujala jedna pasáž, která vlastně navazuje na to, co jsi říkal o té hudebnosti českého
prostého lidu. Protože pisatel Parny tady píše, snad se bude zdát někomu podivné, že toto hlavní město Praha, hlavní město tak muzikálního království, jako jsou Čechy, kde génius každého obyvatele se může volně rozvíjet, neoplývá již velkými hudebníky. Je to však pochopitelné, uvážíme-li, že je hudba uměním míru, pohody a nadbytku. Ale Češi nikdy neužili dlouho míru a také v krátkých obdobích klidu je jejich šlechta svázána s vídeňským dvorem a zřídka sídlí v jejich hlavním městě. Proto chudší lidé, kterým se dostalo v mládí hudebního vzdělání a které nic ve zralém věku nepovzbuzovalo, aby se zdokonalovali, zřídka pokročili dál a stávali se obvykle jen potulnými hudebníky nebo sloužícími. Ba mnozí z těch, kdo se učí hudbě ve škole, jdou později k pluhu nebo vykonávají jiné namáhavé práce. A tu pak leží jejich hudební znalost ladem, na nejvýše zpívají ve farním kostele nebo doma pro potěchu, což je snad jeden z nejlepších způsobů, jak se může hudby užívat. Někteří cestovatelé tvrdili, že si česká šlechta vydržuje ve svých domech hudebníky. Pokud však mají služebnictvo, nemůže být jinak, neboť všechny děti sedláků a řemeslníků v každém městě i vesnici po celém Českém království se učí hudbě v obecných školách. Ovšem Praha je výjimkou, neboť jedině tam není hudba součástí školní výchovy, avšak hudebníci do města přicházejí z venkova. Děkuji, děkuji. Myslím, že to zase krásně koresponduje s tím, o čem si tady celou dobu povídáme, o té situaci toho podhoubí hudebního. Děkuji. Já bych ještě přehlídku hoboistů uzavřel posledním třetím a pak už se budeme věnovat krátce ještě jiným nástrojům. Posledním představitelem, kterého nelze nezmínit, je dnes poněkud zapomínaný skladatel a hoboista, neprávem zapomínaný, Josef Trýbnze, rodák z jihočeské Třeboně. Je to skladatel a instrumentalista, který stejně jako ti předešlí dokázali svůj talent uplatnit za hranicemi a přispět, alespoň v nepatrné míře, k ovlivnění skladatelských osobností své doby. Trýbnze pocházel na rozdíl od Fialy a Venta z muzikantské rodiny. Jeho otec Trýbnze byl hoboistou ve vídeňském Nacionálteátru. Proto i mladý Josef studoval u svého otce a pochopitelně co jiného hru na hoboj. Kompoziční základy získal ve Vídni u Albrechtsbergera a jako hoboista působil v kapele Jana Nepomuka knížete ze Schwarzenbergu. A od roku 1782 byl prvním hoboistou rakouské císařské harmonie, což byl dechový soubor. Odtud vedly kroky jeho profesionální dráhy ve stopách jeho otce, když získal místo ve vídeňské Nacionálteátr a také do divadla u Korotanské brány, kde spolu s Janem Nepomukem Ventem účinkovali v divadelním orchestru při premiéře Kouzelná flétna za osobní přítomnosti dirigenta a autora Mozarta. S Ventem byl Trýbnze zpřízněn přátelsky i příbuzensky, protože pojal za choť Ventovu ženu. Byl nejen vynikajícím hoboistou, ale též skvělým komponistou, jen se věnoval zejména kompozicím pro dechové nástroje. Přesto v polovině svého života vyměnil trvalé hoboj za taktovku dirigentskou a tomuto honosnějšímu a bezesporu pohodlnějšímu způsobu obživy se pak věnoval až do konce života ve vší spokojenosti. Svou dirigentskou dráhu zahájil v divadle v Brně, odkud pak přešel do pražského Stavovského divadla, kde se toto místo uvolnilo po nově vycházející hvězdě raného romantismu Karlu Marii Weberovi.
Traduje se, že jako operní kapelník přivedl k prvním úspěchům a začátkům skvělé mezinárodní kariéry slavnou operní pěvkyni Henrietu Sontag. Ta se totiž dostala do Prahy se svojí matkou z Německa poté, co v Praze bylo nově otevřené pěvecké oddělení na Pražské konzervatoři. A malá Henrieta tam začala docházet a současně začala účinkovat v divadle. Jako desetiletá se ukázala v řadě dětských rolí na pódiu Stavovského divadla za dirigování Josefa Tribunzeho. Tribunze rychle rozpoznal její mimořádný talent, ale dříve, než tato pěvkyně zapěla obtížný part Beethovenovy 9. symfonie, způsobila skandál, protože účinkovala v opeře opět sice, ale bez dovolení, tentokrát bez dovolení konzervatoře, načež byla ze školy vyloučena. Paradoxně, ale v divadle okamžitě se dostala do pozice primadony a její mezinárodní kariéra tak byla bleskurychle nastartována. Hudba Josefa Tribunze přináší mnohem nové kvality a při jejím poslechu se neubráníme dojmu jakési spřízněnosti s hudbou Beethovena. Jsou to kompozice nesmírně harmonicky nápadité, neotřelé, originální a často hýřící hudebním vtipem. Melodikou i formálně skladatel opouští zaběhlé stereotypy těch kompozičních technik klasicismu a přiznamenává, to při poslechu těch skladeb slyšíme, už tu novou epochu romantismu. Opět napsal řadu vynikajících skladeb. Jmenoval bych zajímavou skladbu, které by si mohli povšimnout i klavíristé, a to je Concertino S-dur pro klavír a dechové nástroje. Tak, a teď bych se chtěl zmínit o jednom českém skladateli, který sice nehrál alespoň profesionálně na žádný dechový nástroj, ale měl nesmírný vliv na rozmach dechových nástrojů a repertoár většiny dechových nástrojů nesmírně obohatil svojí tvorbou. Byl to rodák z Kamenice u Třebíče, František Vincec Kramář, narozen tam v roku 1759. V žádné hudební encyklopedii jeho jméno české Kramář nenajdete, protože rodiče jej už jako dítě nechali do matriky zapsat Koromr, takže pokud ho budete hledat v nějakých encyklopediích, tak jedině v té poněmčené verzi Kromr. Já se o něm vyjadřuju česky jako František Vincec Kramář. Přestože na žádný nástroj dechový nehrál, získal cenné poznatky o dechových nástrojích způsobení ve vojenských kapelách, které pak velmi bohatě zúročil. Jeho životní pouť lemují četná působiště různých hudebních profesí v mnoha koutech tehdejšího Rakouska-Uherska, přes od ředitele kůru v péči, přes kapelníka půlkovní hudby hraběte Grasalkoviče, až ke jmenování, a to je významná funkce, dvorním skladatelem a kapelníkem monarchie. A to bylo roku 1815. Kramář totiž byl poslední, kdo byl poctěn od císaře tímto nejvyšším vůbec možným hudebním postem v tehdejší monarchii. Po jeho smrti císař toto místo neobsadil. Asi k tomu měl své důvody. Jako císařský skladatel a kapelník procestoval Kramář Evropu a koncertoval v Itálii, Francii a získal řadu čestných titulů, doktorátů v akademiích a tak dále. Byl neobyčejně plodný a obohatil, jak jsem již říkal, většinu našich dechových nástrojů o nové a velmi hrané a zdařilé kusy.
připomenu aspoň 2 hobojové koncerty, 4 koncerty pro klarinet, z nich Koze Ezdur je takřka průběřský kámen mladých klarinetistů. Potom velice půvabné 2 koncerty pro 2 klarinety. A dále množství serenád, partií, flétnové koncerty, různé kvartety v různých kombinacích, 4 hobojové kvintety, 2 kvartety, fagotové kvartety a tak dále a tak dále. Prostě je to veliká studnice pro nás dechaře a doporučuji, abyste se do té bibliotéky Kramářovy podívali, protože tam určitě najdete skvosty, o kterých netušíte. Abychom doplnili výčet nejslavnějších českých hudebníků, mám tady ještě 2, o kterých se musím dnes zmínit. Opustíme teď dřevěné dechové nástroje a vzpomeneme na jednoho z největších, řekl bych největšího českého hornistu všech dob, kterým byl Václav Štych Punto. Také on pocházel ze skromných venkovských poměrů. A také jeho životopis by vydal, stejně jako v případě hoboistů Fialy a Venta, na neskutečně poutavý, dobrodružný a přitom zcela pravdivý scénář životopisně dobrodružného velkofilmu. Je to tedy materiál pro některého z režisérů. Václav Štych se narodil panskému kočímu v Žehušicích ve středních Čechách v panství hraběte Jana Jiřího z Thunu a Hohensteinu. Hrabě byl velkým znalcem a ctitelem hudby, což bylo možná pro malého Václava Šticha osudové, stejně jako osudy těch předešlých, o kterých jsem mluvil. Mladý Štych totiž dělal velké pokroky ve výuce na lesní roh. A samotný hrabě jej tak na vlastní náklady poslal vyučit se hudbě do Prahy, pak do Mnichova a nakonec do Drážďan. Mladý Štych měl štěstí, protože na všech těchto štacích se potkal s nejvyššími hornisty té doby a ještě ke všemu to byli samí Češi. Josef Matějka, Jan Šindeláš, Antonín Hampl a Karel Houdek. Štych tak za svých studií poznal to nejlepší, co mohl, a domů se vrátil jako vyškolený, hotový a uvědomělý umělec, ačkoliv mu bylo pouhých 17 let. A znovu hrál ve službách hraběte, ale zase je tady ta lokajská livrej, která mu již byla cizí. A s údělem sluhy se Štych, který už byl zvyklý sklízet v zahraničí za své jedinečné umění, ovace i materiální odměnu, a navíc od větších pánů, než byl hrabě Thun, už se s tím nedokázal ztotožnit. A tak po jednom večerním koncertě v roce 1768 tajně uprchl, když využil schonu a nepřehledné situace mezi množstvím sezvaných hostů. Rozezlený hrabě ovšem reagoval velmi energicky a osobitě. Když tenhle skvělý hráč nebude hrát mě, nebude hrát nikomu. A poslal za Štychem 2 lokaje s příkazem, aby mu vyrazili přední zuby a znemožnili mu tak další uměleckou dráhu. Štych varován zmizel, poitalštil si jméno na Giovanni Punto a stal se svobodným umělcem. Tak začala umělecká dráha nejslavnějšího českého hráče na lesní roh, jinak tedy materiál Profil Vaře. V Paříži se seznámil s Mozartem, s kým jiným, který inspirován jeho hrou napsal koncertantní symfonii S dur. A později s Ludwigem van Beethovenem hrál sonátu pro lesní roh a klavír, kterou opus 17, kterou Beethoven pro něj zkomponoval. Je pozoruhodné, že někdy kolem roku 1880 se Štych vrátil do rodných Žehušic,
tam už jeho světová proslulost byla tak vysoká, že ho zcela chránila před tou hrabící zlobou. Uspořádal zde v nedaleké Čáslavi koncert spolu s místním rodákem, již dnes zmiňovaným skladatelem a klavíristou Janem Ladislavem Dusíkem. Štych za sebou zanechal mnoha početné dílo, přirozeně nejvíc je dotčeno Lesního rohu. Napsal celkem 16 koncertů pro Lesní roh, 24 kvartetů pro Lesní roh, housle, violu a kontrabas, 20 hornových trií a více než 100 duet pro dva Lesní rohy. Abychom doplnili výčet slavných manchesterských instrumentalistů, mám tady dnes posledního hráče na dechový nástroj, který pocházel z českých zemí. I když nevíme, do jaké míry se onen solista cítil být Čechem, já ho musím zmínit, protože pocházel prostě z Čech. Jejím slavný klarinetista, pocházející ze samotného koutu severozápadních Čech, Josef Bär, umělec bezprostředně inspirující skladatele Karla Stamice ke zkomponování 12 klarinetových koncertů. Rodák z pastvin u Moldavy v Krušných horách, nacházející se v těsném sousedství s hranicí se Saskem. Bär se zde narodil roku 1744, jak jinak ve velmi chudých poměrech jako syn místního učitele. No, já jenom odbočím, já ty Krušné hory dobře znám a už jenom když se historikové píšou v chudých poměrech, tak to muselo být opravdu děsivá chudoba, protože Krušné hory jsou skutečně krušné a představa, že tam někde v horách, na hřebenech hor, žiju bez elektřiny, bez ničeho, celý rok, celý život. Je drsná představa a pokud byste si to chtěli vyzkoušet, udělejte si výlet do Moldavy v Krušných horách, pokud možno v zimě ve sněhu, v noci bez baterky a aspoň, aby bylo minus 10 stupňů. A vzpomeňte si na Josefa Bära, který odtamtud pocházel. Mladý Bär byl ve svých 14 letech, to je také docela hrůza, odveden na vojnu do rakouské armády. A tam byl vyškolen na polního trubače a pozor, na hoboistu. On byl hoboistou. V roce 1771 se najednou jeho stopy objevují opět v armádě, ale ve francouzské. Co se dělo mezi tím postupem z těch dvou armád, nevíme. Historikové to nevědí. A tam se objevuje už jako muzikant královské osobní stráže. A tady, teprve tady v té Francii, vyměnil hoboj za klarinet, na který se podle historických pramenů naučil hrát během 4 měsíců. Tento postup výměny nástrojů se nám může dnes zdát zvláštním, ne-li kuriozní, protože v dnešní době a při nedostatku hoboistů jde výměna nástrojů dnes opačným směrem. Samozřejmě. Ale v době, o které mluvíme, byl dostatek hoboistů a klarinet jako poměrně mladý nástroj byl tedy poměrně obvykle často obsazován přeškolenými hoboisty. Bär se brzy mezi klarinetisty prosadil jako zcela výrazná hráčská osobnost a začal se věnovat vlastní dráze klarinetisty, solisty. Bär, možná jako bývalý hoboista, viděl na konstrukci klarinetu řadu nedostatků, bránících v pohodlnějším zvládání nástroje. Šlo zejména o hru chromatiky a s ní související hra technických pasáží. To vyřešil přidáním čtvrté klapky na dosud tříklapkový klarinet a později s nástrojářem Bertoldem Fritzem z Braunschweigu přidali ještě pátou klapku. Bär se v Paříži seznámil s Karlem Stamicem, jak jsem ji řekl, synem českého Jana Václava Stamice. Stamic pro Bära napsal 12 koncertů, klarinetových koncertů, a ten první
hrál mladý Ber už v roce 1771 na Vánoce. Karel Stamic jako přítel a úspěšný solista na violu byl inspirací pro Béra, který se rozhodl opustit Paříž a živit se stejně jako jeho přítel. A dlužno poznamenat, že se mu to povedlo. Procestoval většinu Evropy a koncertoval následně působil 7 let v Petrohradě jako, to je poměrně významná funkce, koncertní mistr carské kapely, což pro klarinetistu jistě znamenalo poctu. Po roce 1790 se znovu vydal na koncertní cesty a v roku 1771 koncertoval společně s Mozartem ve Vídni, potom 1791 v Praze, 92 opět a naposledy v Praze 1808. Závěr svého plodného života prožil v Berlíně ve službách pruského krále jako komorní hudebník krále pruského. A to je, tím končíme dnešní přehlídku slavných hudebníků, kteří působili v Čechách a hlavně za hranicemi a jako čeští muzikanti šířili slávu české hudby a českých instrumentalistů daleko za hranicemi vlasti. Já doufám, že se v dalších kapitolách někdy setkáme zase nad dalšími osudy, které jsou zajímavé a, jak jsem říkal, mohl by podle nich být natočen film. Těším se, děkuji vám za pozornost a těším se opět někdy. Na shledanou.